Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO 104 se věnuje analýze třecí síly na vodorovné a nakloněné rovině. Výstupem laboratorní práce je zjištění velikosti třecí síly na vodorovné a nakloněné rovině, zjištění velikosti součnitele smykového tření na různých materiálech a zjištění velikosti součnitele klidového tření na různých materiálech. Zde vidíte souhrn pomůcek, se kterými budete pracovat. Červeně zvýrazněné jsou pomůcky, které si máte přinést z domova. Na obrázku vidíme nákres uspořádání prvního experimentu. Máme vodorovnou rovinu s určitým povrchem, na ní je umístěný dřevěný kvádr. K dřevěnému kvádru připevníme siloměr, kterým táhneme dřevěný kvádr. Snažíme se, aby pohyb, který vytváříme, byl co nejvíce rovnoměrně přímočarý, tedy tento pohyb vytvoří výchylku na siloměru, která se s časem nemění. Uspořádání druhého experimentu je téměř totožné s předchozím experimentem. Liší se pouze v tom, že desku, kterou jsme měli předtím ve vodorovné poloze, nakloníme pod určitým úhlem sklonu alfa. Následně táhneme dřevěný kvádr pomocí siloměru vzhůru po nakloněné rovině. Opět využijeme sady čtyř desek, které jsou k dispozici v laboratoři. Třetí experiment je realizován tímto způsobem. Na desku s určitým materiálem položíme dřevěný kvádr. Deska je nejdříve ve vodorovné poloze. Následně měníme vodorovnou polohu desky a zvyšujeme určitý úhel, pod kterým deska bude vyzdvihována. Desku vyzdvihujeme tak dlouho, než se samovolně kvádr umístěný na konci desky rozjede. V té chvíli se snažíme udržet desku v této poloze a změříme úhel naklonění desky vůči vodorovné poloze. Tento pokus opět budeme testovat pro čtyři různé povrchy. Pojďme si více ujasnit, co vše máme sledovat a pozorovat při jednotlivých experimentech. V případě, že určujeme třecí sílu na vodorovné rovině, jde především o sledování velikosti síly, kterou musíme vynaložit, abychom rozpohybovali dřevěný kvádr umístěný na určité desce. Nejdříve, když roztlačíme dřevěný kvádr, tak se napne pružina a tento údaj nás nezajímá. Až se nám podaří vytvořit rovnoměrný přímočarý pohyb, tedy táhneme kvádr siloměrem rovnoměrně přímočaře, tak se podíváme na velikost síly, kterou musíme k tažení kvádru vynaložit. Pro určitý povrch opakujeme měření třikrát a využijeme čtyři různé povrchy, abychom zjistili, na jakých parametrech závisí třecí síla. Tak pokus provedeme pro tažení kvádru na různých bočních stěnách. Také ověříme, zda má vliv hmotnost taženého tělesa a proto experiment provedeme pro tažení jednoho kvádru a dvou kvádrů umístěných na sobě. U experimentu, který sleduje třecí sílu na nakloněné rovině, je velmi důležité, abychom dokázali s velkou přesností změřit úhel naklonění desky s určitým povrchem.
Využijeme tak pravouhlého trojúhelníku a funkce sinus, která je definovaná jako protilehlá strana ku přeponě. Jako přepona slouží délka desky, kterou změříme pomocí pravítka s velkou přesností, a strana H je výška, ve které je nejvyšší bod desky nad zemí či nad rovinou stolu. Abychom tuto výšku změřili přesně, užijeme olůvka, které je uvázáno na niti, a tuto olůvku spustíme z nejvyššího bodu nakloněné roviny. Následně určíme délku nitě i s olůvkem. U experimentu, ve kterém určujeme třecí sílu na nakloněné rovině, se především musíme snažit o rovnoměrný přímočarý pohyb kvádru směrem vzhůru po nakloněné rovině. Tedy nejprve roztlačíme kvádr pomocí siloměru a tato část pohybu nás nezajímá. A až ve chvíli, kdy se natáhne pružina a siloměr je ve stále neměné poloze, tedy kvádr se pohybuje s konstantní rychlostí, tak odečteme celkovou sílu, kterou siloměr ukazuje. Snažíme se provádět měření pro čtyři různé povrchy a vždy třikrát, abychom mohli stanovit chybu měření. Také analyzujeme, jaký vliv má úhel na velikost třecí síly, tedy provedeme pokus pro tři různé úhly. Podobně jako v předchozím experimentu zkusíme táhnout kvádr na dvou různých bočních stěnách, a nebo budeme táhnout jeden kvádr či dva kvádry na sobě. Všechny výsledky potom zapíšeme do přehledné tabulky. Úkolem laboratorního cvičení je také určení součinitele smykového tření a součinitele klidového tření. V případě smykového tření nám stačí znát sílu, kterou musíme užít k pohybu tělesa, a pokud tuto sílu vydělíme hmotností tělesa, získáváme součinitel smykového tření. V případě klidového tření využijeme pokusu, kdy umístíme kvádr na desku a postupně desku zdviháme pod určitým úhlem, a ve chvíli, kdy se kvádr rozjede, opíšeme úhel zdvižení desky. Více k výpočtům se dozvíme v následujících slajdech. Jaké síly působí na kvádr? V tíhovém poli je to rozhodně tíhová síla. Ovšem tato síla je vykompenzována silou, kterou působí podložka, a tedy síly se vzájemně vyruší. Pokud táhneme kvádr pomocí siloměru tak, že se kvádr pohybuje rovnoměrně přímočaře, tak hodnota, kterou vidíme na siloměru, je přímo rovná třecí síle, protože jinak by se kvádr nemohl pohybovat rovnoměrně přímočaře. Výpočet součinitele smykového tření je potom jednoduchý, protože stačí hodnotu síly na siloměru vydělit hmotností kvádru a tíhovým zrychlením. Nezapomeňme, že hmotnost kvádru uvádím v kilogramech, tíhové zrychlení je 9,81 metrů za sekundu na druhou a sílu měříme v newtonech. Výpočet součinitele smykového tření na nakloněné rovině je trošičku oříšek, protože zde se tíhová síla rozkládá do svých dvou složek. Do normálové složky FGN a tečné složky FGT. Normálová složka FGN se vykompenzuje ze silou, kterou působí podložka na kvádr, tedy FGN a FR se vyruší. Ovšem tečná složka tíhové síly se nemá jak vyrušit, a proto nutí těleso, aby se pohybovalo po nakloněné rovině dolů. Pokud tedy táhneme siloměrem kvádr vzhůru, tak působíme jednak proti třecí síle a jednak proti tečné složce tíhové síly. Výpočet třecí síly je potom rozdílem síly, kterou vidíme na siloměru,
a tečné složky tíhové síly. Tíhová síla je z teorie mg sinus alfa, proto třecí síla je Fs, tedy síla, kterou vidíme na siloměru, minus mg sinus alfa, kde m je hmotnost kvádru, g je tíhové zrychlení a alfa je úhel nakloněné roviny. My nemáme určit ale velikost třecí síly, ale máme určit součinitel smykového tření, proto využijeme znalosti toho, jak je definována třecí síla, a to, že třecí síla je součinitel smykového tření vynásobený normálovou složkou tíhové síly. A normálová složka je mg cosinus alfa. Proto je výsledný vztah pro součinitel definován takto. F se rovná v čitateli Fs minus mg sinus alfa a ve jmenovateli mg cosinus alfa. Jaký rozbor sil můžeme provést u určení součinitele klidového tření? V tomto případě se kvádr pohybuje rovnoměrně přímočaře směrem dolů po nakloněné rovině, ten pohyb je samovolný, a to proto, že tíhová síla se opět rozloží na dvě složky, normálovou složku FGN, tečnou složku FGT. Normálová složka se vykompenzuje s odporem desky. Tedy vidíte, že FR a FGN se vyruší a zůstává nám pouze tečná složka tíhové síly. Ve chvíli, kdy zdviháme postupně desku pod určitým úhlem, tak je třecí síla větší než tečná složka tíhové síly. Proto se kvádr nerozjede. Až v určité chvíli, kdy je dost velký úhel, je tečná složka tíhové síly stejně velká jako síla třecí, tedy síly jsou ve vzájemné rovnováze a kvádr se rozjede s konstantní rychlostí. Proto když chceme určit součinitel smykového tření, a v tomto případě jde o součinitel klidového tření, tak dáme do rovnosti tečnou složku tíhové síly a třecí sílu. Tečná složka tíhové síly je mg sinus alfa, třecí síla je součinitel klidového tření krát normálová složka tíhové síly, tedy f krát mg cosinus alfa. Jak jsem říkal, FGT a FT se rovnají a proto je možné vyjádřit součinitel klidového tření jako mg sinus alfa děleno mg cosinus alfa. Hmotnosti a Gčka můžeme pokrátit a sinus alfa lomeno cosinus alfa je tangens alfa. Tedy součinitel klidového tření závisí pouze na úhlu naklonění příslušné roviny, a tím pádem stačí pouze tento úhel dosadit a následně ověřit v praxi. Na tomto slajdu vidíme tabulky, které nám slouží k zápisu všech informací, které jsme zjistili během měření. Je důležité, abychom si tabulky vedli pečlivě a čitelně, a tak jsme potom mohli vypočítat všechny požadované úkoly. V případě, že celou dobu budeme pracovat s jediným kvádrem, tak nám stačí pouze jediný řádek, kvádr 1. V případě, že bychom chtěli použít různé kvádry při různých experimentech, tak potřebujeme řádky kvádr 1, 2, 3 a tak dále. U každého kvádru vždy změříme délky hran. V případě, že se jedná o klasický kvádr, který užíváme v laboratoři, jsou to různé délky A, B, C a měříme je pomocí posuvného měřítka. Hmotnost kvádru určíme na digitálních vahách. Protože při určování třecí síly budeme kvádrem pohybovat na různých stěnách, tak si již dopředu spočítáme obsahy těchto stěn. Jaké údaje si odnášíme z měření součinitele smykového tření na vodorovné rovině? Je to hodnota
síry, kterou jsme si opsali ze siloměru pro 4 různé povrchy, a to nejdříve jsme tlačili siloměr na stěně s obsahem S1. Tuto sílu máme označenou jako FT1. Pro každý povrch jsme měřili 3x, proto zde budou 3 hodnoty. Následně jsme otočili kvádr na jinou stěnu a změřili jsme hodnotu FT2. V případě, že chceme být dokonalí, změříme i třetí stěnu, tedy síla FT3. Dalším úkolem bylo určit třecí sílu v případě, že budeme mít 2x těžší těleso, tedy 2 kvádry na sobě. Zde v tabulce je to označeno jako FT1M. Opět měříme 3x a v případě, že chceme ještě ověřit tento vliv, můžeme v pohodě na sebe umístit i 3 kvádry. Všechny údaje zjistíme jen ze silomněru. Úplně stejnou tabulku zapisujeme i pro nakloněnou rovinu, na které jsme měřili smykové tření. Postup i popis je totožný s předchozí tabulkou. Vše vidíme na siloměru, ostatní hodnoty, jako je hmotnost kvádru, obsahy stěn, to vše jsme změřili v první tabulce. Tabulka, která se věnuje výpočtu součinitele klidového tření, obsahuje tyto parametry. Nejdříve máme délku desky, kterou užíváme v experimentu, a dále výšku, ve které byl nejvyšší bod desky ve chvíli, kdy se kvádr na desce právě rozjel. Díky tomu vypočteme úhel naklonění desky a tak spočítáme součinitel klidového tření. Stejné měření provedeme i pro 2x těžší kvádr. Nezbytnou součástí každého měření je i stanovení chyby měření. V případě smykového tření na vodorovné rovině je rozhodně chyba měřidla, konkrétně chyba siloměru, tedy zápis musí vypadat vždy takto. Síla siloměru je rovná střední hodnotě plus minus absolutní chyba. Střední hodnotou myslíme přímo údaj, který jsme přečetli na siloměru, a absolutní chyba je polovina nejmenšího dílku. Stejným způsobem zapíšeme chybu u určení hmotnosti. Opět střední hodnota je údaj, který jsme viděli na vahách, a absolutní chyba je polovina nejmenšího dílku. V případě výpočtu součinitele smykového tření pak uvádíme pouze střední hodnoty. Výpočet absolutní chyby by byl také možný, tím jsme se zabývali v prvním pololetí prvního ročníku. U nakloněné roviny je třeba kromě chyby siloměru, chyby váh, přidat také chybu měření jednotlivých úseků, díky kterým jsme zjistili, jaký je úhel naklonění roviny. Tedy vždy zapisujeme délku či výšku jako střední hodnota plus minus chyba měření, kde chybou, absolutní chybou měření myslíme polovinu nejmenšího dílku. Veškeré výsledky, které budeme počítat, vždy počítáme pro střední hodnotu součinitele smykového tření. Posledním úkolem je grafické řešení závěrů, které jste během měření vytvořili. Tedy v grafu zpracujete vliv obsahu plochy kvádru na velikost třecí síly a součinitele smykového tření, dále zpracujete vliv hmotnosti kvádru na velikost třecí síly a součinitele smykového tření a také vliv hmotnosti kvádru na součinitele klidového tření. Během měření vytváříte krátké fyzikální video. Snažíte se natáčet efektní, zajímavé akční záběry, kdy pohyb kvádru zabíráte z různých úhlů, snažíte se o detaily různých jevů, zpomalování, zrychlování záběru na pohybující se kvádr.
Dávejte si velký pozor na pozadí za experimentem, abyste netočili spolužáky. Ideální je velký bílý papír, závěs, látka a tak dále. Natáčejte detaily během měření, to znamená, jak jste zdvíhali desku, jak jste měnili materiály, jak jste postupně pomocí siloměru rozpohybovali kvádr, jak jste prováděli zápisy do tabulek a tak dále. Během pokusu také pořizujte fotografie s detailními záběry, které pak využijete ve videosestřihu. Rozeberte také teoreticky třecí sílu, osobnosti, které se zabývaly třecí sílou a vůbec dynamikou, kde se vyskytuje třecí síla v našem reálném životě. Do videa vložíte všechny vzorce, tabulky, chyby měření, řešení, vlastní závěry, teorie, definice, pojmy a tak dále. Součástí té práce by měl být určitý příběh, tak aby se nejednalo o nahodilé za sebou uspořádané pokusy, ale aby zde byla nějaká nit, myšlenka, nápad, fantazie, tak aby video bylo akční, zajímavé, aby se líbilo vašim spolužákům a abyste i vy měli z něj dobrý pocit.